Příští stanice, Hladké životice, místní nádraží. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Stachovice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Stachovice. Příští stanice Fulnek. Konečná stanice. Fulnek. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači. V mimořádných případech si jízdenku zakupte u strojvedoucího. Příští stanice Stachovice. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hladké životice, místní nádraží. Zastávka na znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Příští stanice Hladké životice, místní nádraží. Zastavíme. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Suchdol nad Odrou. Konečná stanice. Suchdol nad Odrou. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači. V mimořádných případech si jízdenku zakupte u strojvedoucího.